Denis Pitala a 33 Tibor Želinský. Trať máme tedy volnou a budeme startovat divizi 1600 kubických centimetrů, 5 vteřin do startu. Hašler, Denis Pitala, Honza Přibyl. Teď tam někdo běme touži, tak si Honza Přibyl. Ale trať je opravdu po tom dešti dost úzká. Tak tentokrát to Denis Pitala zkouší zleva a dostává se do Maxa Hašlera. Denis Pitala tedy na prvním místě a Honza Přibyl se snaží dostat před Maxe Hašlera. Přehánka, doufujeme, že je zadáve a že další nepřijde. Takže Denis Pitala na druhém místě.